Takže máme tu první čas pod 10 sekund. Máme tu Corvetu vlastníka. Tak co vlastníku, bude to po 10? Ne? Ale jo. Nerozáš to tady tohleto. Jo? Ale to bude docela dobrý. To bude docela prima, jo? No jako takhle víš, já tak jo. Ale člověk v pohodě docela. Tak jsou. No dobrý, no. Myslím, že bez chyby, Program byl. Takže Porsche versus Chevrolet. Corvetta. Výraz si to vyhrál, co? Výraz to všechno má. Takže Corvetta má pod 10, tak je to 9,984, ale pozor, Peppa Jonal, Porsche v červené, má 8,643, takže zatím nejlepší čas. Ale na to, jaký jsou, až to jsou pikl, tak teď jako vynikající. Samozřejmě Corvetta má menší nevýhodu, že má náhon na zadek a Porsche a GTR má 4kolku. Vlastníku, takže po 10. Já bych teda nechal, aby tady závodila Corvetta s Mustangem, přesně tak. Obě dvě auta mají náhon na zadek, takže bych máme to tady. Pustíme Mustang? Ano, super. Takže můžeme. To je Ford Mustang a Chevrolet. Pojď vlastníku. Takže vlastník opět po 10 sekund. 9,688 a Ford Mustang 10,358 sekundy. Tak. A teď nemáme ty 4kolky. To bude hodně zajímavý. A docela i vyrovnaný. Takže máme tady dvě nejrychlejší auta na srazu. Tak, můžeme. Porsche versus GTR.
Je to tady. Takže zatím momentálně nejrychlejší auto srazu s časem 8,112 vyhrává Nissan GT-R a Pepa Jonál s Porschem 8,502. Ale máme tu ještě jednu měřenou jízdu, takže uvidíme, jestli ty výsledky se nějak trošku změní k lepšímu nebo k horšímu. Ale opakuji, momentálně nejlepší čas v kategorii nad 4 litry Nissan GT-R s časem 8,112 sekund. A já čistě, to vypadá, jo? To byla krásná. To musí být brutální. Chápeš, tam nemusíš mít spojit s ničím. Prostě podrží tady, budeme vypneš a jedeš, jenom jedeš. To je právě stará. Neumí to třeba tak vysvělit.